No, vítejte u nového videa a pokračování z Monbazu a skončili jsme tady, tak pokračujeme. A už bych chtěl ukázat, jak se tady kácejí stromy. Kláme to autorovku. Bude také nějakým stromům. Kácíte ho. Jo, strom spadne. Kácet. Tady to si takhle získáme. Takhle. Teďka to všechno odnosit. Takhle. Zapnu tohle. Taky na palivo. A takhle se to jenom to. A to je všechno. Ale já to dělat nemusím, protože já jsem hodně vydělával. Když se podíváte na peníze. No, dneska bych zkusil už udělat garáž tady. Takže budeme hodně kácet. A v příštím videu bych zkusil už tady pravit tady to, aby to mělo nárazník. Aby už to vypadalo jak auto. To musím přeparkovat. Je zvuk. Takhle jsem utkla. Tak. Enko. Pnout. Stojí to, stojí. Tak. Dneska už nikam nepojedem předlouho. Že já bych uložil hru, ať trošku přeskočím čas. Pak půjdem spát. A druhý den půjdem zkusit udělat tu garáž. Tak šup. Uloženo. A spát. Ale já vlastně garáž ani nemůžu moc vždycky, protože musím dělat vždycky jakoby tady takhle. Musím promluvit s těma Francis a tak. Pak dostávám dárky a tak. Bordel v autě. Myslel, že to... Ne. Co to tady svítí? Tak to je blbý. Jdem. Takže jdem k Francisovi. Ne. Děkuju, značko. Zachránil. Ne, ale teď už ti neděkuju. Jo, dobrý. A jdem. Teď bych to mohl driftnout. Stůj. Tak. Radši to vypínat nebudu, abych pak se spodil. To ještě není. No, tak to je skvělý. A já nevím,
Středa, já nevím, jestli je ve středu, ale... No, konzoli. Mám, tak tady vypnu auto. A zatím tady na něho počkáme. Co nejde v autě? Nechci se do toho chci uklidit, vystoupit, zavřít. Prosím, ať tam je. Už dobrý, už stačí, už stoupíte. Je tam, je tady. A takhle to budu muset dělat. Takže dneska možná garáž nezískám. To nevadí. Hele, už na první pokus. Pardon. Tadam. Já nevím, co bych mohl ještě dělat. To tady zastavím. Já už jako... I tady musím jenom sbírat ty, ale... Jako zase, aby jako nebylo tady natáčení videa jenom o tom. Tady budu jezdit k němu a pryč. Snad ne. Tak já tam zkusím něco udělat s tím orákem. Aspoň to, kolik mám paliva? Půlku už ani ne. Na volej. Zkusil bych třeba ještě... Jo, hele, teď můžeme opravit poukinu. To je tady to. A první díl... Bych mohl najít ty díly, ale já bych potřeboval zase garáž. Vidíte to? Prostě potřebuji mít tady přátelství v té hře. Nemůžu nic jinak dělat. Víte co? Já udělám hnedka video, omlouvám se, to bylo video jenom o ničem. Hnedka, teďka budu dělat ty přátelství. A hnedka dotočím video, než budu moct stavět garáž a spravit buginu. No, tak zatím... Čau.